Dobrý den, jmenuji se Veronika Kristová a jsem studentkou 8. gymnázia v Mikulově. V tomto videu vám představím moji středoškolskou odbornou činnost s názvem Studium a optimalizace chování sukcinátového pufru při mražení. Mražení je totiž hodně využívaná metoda konzervace, umožňující dlouhodobé skladování potravin či organických materiálů ve vědě a výzkumu. Pro tyto účely se stává čím dál používanější také metoda sušení mrazem, takzvaná leofilizace, a právě mražení je jejím prvním krokem. Při leofilizaci totiž dochází k sublimaci vody ze zmraženého materiálu. Výhodou této metody je, že se výsledný leofilizát poté většinou může skladovat při pokojové teplotě. Není tedy potřeba jej chladit. Při mražení dochází ke krystalizaci vody, což vede k postupnému zvyšování koncentrace ostatních látek v nezmrzlých prostorech mezi krystaly ledu. Tento děj můžeme pozorovat ve fázovém diagramu vodného roztoku chloridu sodného, jehož mražení probíhá po křivce tání, anglicky liquid decline. Se snižující teplotou dochází ke vzniku ledu a postupnému zvyšování koncentrace chloridu sodného, až do eutritického bodu, ve kterém chlorid sodný krystalizuje. Proces zvyšování koncentrace při mražení se nazývá kryokoncentrace. A problémem je, že může vést k poškození zamražovaného materiálu. Může například způsobit změnu kyselosti mrazem zakoncentrovaného roztoku a zapříčinit tak denaturaci proteinu nebo katalyzovat degradační chemickou reakci. Je tedy potřeba mít změny kyselosti při mražení pod kontrolou. Za tímto účelem jsou hodně využívány pufry, které obsahují konjugovaný pár kyseliny nebo zásady. A jeho složky přecházejí jedna v druhou odštěpením či přijmutím protonu v závislosti na pH a tím minimalizují změny kyselosti prostředí. Bohužel se ale ukazuje, že ne každý pufr si při mražení zachovává své tlumivé schopnosti. Například u sodnofosfátového pufru bylo pozorováno, že při mražení jeho zásaditá složka velmi brzo dosahuje eutritického bodu a krystalizuje, což vede k výraznému okyselení mrazem zakoncentrovaného roztoku. Ve studii Krauskové a kolektivu se 50 milimolární roztok tohoto pufru při mražení okyselil až o 6 jednotek. Naopak u draselnofosfátového pufru nejsou pozorovány tak velké změny kyselosti. Ve zmiňované studii se roztok tohoto pufru při mražení okyselil pouze o 1 jednotku. V této studii také zkoumali vliv okyselení na aktivitu dehalogenázového enzymu po cyklech mražení a rozmražování. Ukázalo se, že v případě sodnofosfátového pufru, který se okyseloval více, byla tato aktivita po rozmražení pouze 16%, ale v případě draselnofosfátového pufru byla tato aktivita 66%. Je tedy jasně vidět, že větší okyselení způsobilo větší degradaci enzymu. Z toho vychází, že některé pufry mohou paradoxně způsobit degradaci, místo toho, aby před ní chránily. Je proto důležité prozkoumat chování pufrů při mražení a zjistit, kdy jsou při mražení použitelné. A právě tomu se má práce věnuje. Pro výzkum byl zvolen sukcinátový pufr, který je hodně využívaný. Skládá se z kyseliny butaniové a jejich solí. Její hodnoty pKa jsou při pokojové teplotě 4,2 a 5,6. Z toho vychází závislost složení sukcinátového pufru na pH prostředí, kterou popisuje speciační diagram na obrázku. Plná čára značí složení při pokojové teplotě a přerušovaná při minus 25 stupních Celsia. Podle hodnot pKa získaných podle studia Pitchinga a Batese, kteří zjistili, že se pKa sukcinátu při změně teploty nemění nijak výrazně, což je tedy dobrý předpoklad pro stabilitu sukcinátového pufru při mražení. Jako cíl mé práce jsem si stanovila charakterizovat chování sukcinátového pufru při mražení prostřednictvím měřením jeho kyselosti a teplotních změn. Dále pokusit se o optimalizaci chování tohoto pufru při mražení přídavkem sacharózy. Ta je totiž hodně rozpustná a vyznačuje se tím, že při mražení nekrystalizuje. Tím pádem řadí ostatní látky v mrazem zakoncentrovaných roztocích a zvyšuje viskozitu tohoto prostředí. Takže by teoreticky měla potlačit nežádoucí krystalizaci pufru. Posledním cílem je z výsledků sestavit doporučení pro používání tohoto pufru při mražení. Metoda výzkumu byla následující. Připravila jsem vzorky sukcinátového pufru o koncentracích 20 a 50 mmol, o pH 6, 7 a 8. Stejným způsobem jsem připravila vzorky, které navíc obsahovaly 1 nebo 5 hmotnostních procent sacharózy. Vzorky byly následně mraženy v etanolové lázni, jejíž teplota byla regulována přídavky suchého ledu a v průběhu byly spektroskopicky monitorovány změny kyselosti vzorku. Ve vzorcích s počátečním pH 6 byly také monitorovány teplotní změny zavedením teplotní sondy přímo do vzorku. Kyselost vzorků se sacharózou byla také změřena po rychlém zmražení v lázni tekutého dusíku. Pro měření kyselosti byly do vzorků před zmražením předány roztoky indikátorů, konkrétně bronkrezolový purpur
a do vzorků s počátečním pH 8 také krezolová červení. Tyto indikátory jsou slabé kyseliny, které mají absorpčně rozdílné formy, čehož se dá využít k určování kyselosti. Při změně pH totiž dochází k změně poměru těchto forem ve vzorku. V absorpčních spektrech vzorku v prezentaci můžete vidět, že při mražení docházelo k zvyšování poměru více protonované formy indikátoru. Můžeme tedy usuzovat, že docházelo k okyselování. Přesný poměr těchto dvou forem v absorpčním spektru vzorku byl vždy zjištěn v programu MATLAB. Kyselost vzorku byla následně vypočtena dosazením vygenerovaného poměru do Hammondovy aciditní funkce, která se v podmínkách ideálního roztoku rovná pH. Tyto podmínky ale nejsou splněny ve zmražených roztocích, proto výslednou hodnotu nenazýváme pH, ale Hammondova aciditní funkce, která se značí velkým písmenem H. Nejdříve vám představím získané teplotní profily vzorků. Na grafu v prezentaci můžete vidět záznam teploty v závislosti na čase ve vzorku s 50 mmol sukcinátu bez přídavku sacharózy. Můžeme v něm vidět 3 velké schodky při minus 15, minus 30 a minus 50 stupňů Celsia, které byly způsobeny temperováním při daných teplotách. Při chlazení se vzorek nejprve podchladil pod 0 stupňů Celsia. Tím docházelo k formování krystalizačních jader a následné krystalizaci ledu, při které se uvolňuje krystalizační teplo, které vzorek ohřálo na 0 stupňů Celsia. Při této teplotě vzorek zůstal, dokud většina vody nevykrystalizovala. Objevily se tu ale i neočekávané exotermní děje, a to při minus 15 a minus 30 stupních Celsia. Ty byly přítomny ve všech teplotních profilech vzorků bez sacharózy a s 1% sacharózy. V teplotních profilech vzorků s 5% sacharózy byly tyto exotermní děje méně výrazné, jak nyní můžete vidět v prezentaci. Nejspíše tedy dochází k postupné krystalizaci složek sukcinátového pufru za vývoje krystalizačního tepla a tato krystalizace je mírnější v přítomnosti sacharózy. Následně vám představím výsledky změření kyselosti. Na levé straně budou vždy umístěny výsledky pro 20 mmol pufr a na pravé straně výsledky pro 50 mmol pufr. Teplota 20 stupňů vždy značí počáteční stav vzorku před zmražením. Jako první jsou zde k vidění výsledky vzorků bez sacharózy. Můžeme vidět, že při mražení na minus 15 stupňů se všechny vzorky výrazně okyselily. Pravděpodobně tedy došlo ke krystalizaci zásadité složky pufru. Toto okyselení bylo výraznější ve vzorcích s vyšším počátečním pH a s vyšší koncentrací pufru. Při dochlazení na minus 50 stupňů Celsia pozorujeme jen mírné okyselování, které je pravděpodobně způsobeno zakoncentrováváním okyseleného roztoku. Ve vzorcích s počátečním pH 6 toto okyselení nepozorujeme. A to nejspíš proto, že v nich následně krystalizovala i kyselá složka pufru, což okyselování zmírnilo. To by vysvětlovalo i výskyt druhého exotermního děje v teplotních profilech těchto vzorků. Představím vám také výsledky vzorků s 5% sacharózy. Ty byly navíc měřeny při minus 30 stupních Celsia a také po rychlém zmražení v tekutém dusíku. Jehož teplota odpovídala minus 196 stupňům Celsia. Opět se nejvíce okyselily při mražení na minus 15 stupňů. Toto okyselení ale nebylo tak výrazné, jako ve vzorcích bez sacharózy. Sacharóza tedy pravděpodobně omezila krystalizaci zásadité složky pufru. Při přechodu z minus 15 na minus 30 a minus 50 stupňů Celsia pozorujeme mírné okyselování, tentokrát i u vzorku s počátečním pH 6. Sacharóza tedy pravděpodobně omezila i následnou krystalizaci kyselé složky pufru. Můžeme také vidět, že se vzorky při rychlém zmražení v tekutém dusíku okyselily méně než při pomalém zmražení na minus 50 stupňů. Změny kyselosti sukcinátového pufru při mražení byly v této práci nejmenší, s přídavkem 5% sacharózy a při rychlém zmražení. To nejspíše díky tomu, že při rychlém zmražení vznikají menší krystalky a také dochází k podchlazení kapalin, což vede k částečné vitrifikaci vzorku, tedy k tvorbě viskózní neuspořádané struktury podobné sklu, což potlačuje krystalizaci pufru. Mezi nejdůležitější poznatky této práce patří, že sukcinátový pufr o počátečním pH 6, 7 a 8 při mražení podléhá krystalizaci, která vede k nežádoucímu okyselení. V praxi je proto vhodné snížit množství přidávaného pufru až na potřebné minimum. Tato práce také prokazuje, že krystalizaci pufru lze omezit přídavkem sacharózy a aplikací rychlého zamražení. V dalších studiích by bylo užitečné charakterizovat chování sukcinátového pufru i při lyofilizaci, při které navíc dochází k sublimaci ledu. Takové experimenty by mohly být provedeny pomocí pH indikátorů, podobně jako v mé práci. Nakonec bych ráda poděkovala panu docentu Dominiku Hegerovi za možnost pracovat v jeho týmu na Masarykově univerzitě
A zvláště bych chtěla poděkovat jeho studentům, Ratimu Štuskovi a Lukáši Veselému za odborné vedení mé práce a cenné rady, které mi věnovali. Mé poděkování patří také organizaci JCMM za finanční podporu tohoto výzkumu. A děkuji i vám za pozornost.